vytvoří nějaká tedy hora, nebo chytají kameny, tak já nevím, co oni mají za to. Kde jsi na to přišel, Denisi? Kde jsi na to přišel? Ono mě udělal sotku, tak jsem se zeptal mámy, táty, čím to mám co nechat, oni mi řekli, že ty příští prášek s nosem, tak jsem to udělala. A doma jsi to zkoušel? No, včera jsem to dělala tady. Můžu to tak může být? Na primě. Já můžu vidět. Jak už je to bude? A tvoj. To tam je, co? Mám už skončit, Denisi?